chvíli začíná tisková konference před startem 75. mistrovství světa v cyklokrosu, které po čtvrté v historii hostí jihočeské město Tábor. Tak dobrý den, vážení sportovní přátelé, dovolte, abych i já jménem organizačního výboru vás tady přivítal na 75. mistrovství světa v cyklokrosu a jak říkal Tomáš, že už je to po čtvrté v Táboře. Děkuji, dobrý den, dámy a pánové. Na mě jenom vás velmi srdečně přivítat v Táboře, protože všichni známe z učebnic a slabikářů město husitské, historické, pod vedením vojevůdce Jana Žižky a vzešlých z myšlenek Jana Husa. A dnes se ocitáme v moderním otevřeném Táboře, plném živé kultury a zajímavé gastronomie a především v těchto dnech cyklokrosu. Mezi juniorkami bude Českou republiku reprezentovat Amálie Gottwaldová, dobrý den. Mezi závodnicemi do 23 let Simona Spěšná, pochopitelně nejenom ony, ale i další, tyto dvě jsou tady přítomny. V kategorii do 23 let bude reprezentovat Václav Ježek a další, stejně tak jako mezi juniory Krištof Bažant a je tady s námi také pětinásobný mistr světa, dvakrát v kategorii do 23 let, třikrát v elitě Zdeněk Štybar. No a společně s nimi velitel celého českého týmu, šéf-trenér Petr Klouček. Bude to asi dost emoční, vůbec nevím, jak k tomu přistoupit, jak ten závod bude vypadat, jak já na tom budu psychicky, řekněme. Ale hrozně se těším na závod, na fanoušky a na celou atmosféru. Já jsem určitě moc natěšená. Cyklokros není úplně moje disciplína, já jsem vyrostla na horských kolech, takže je to pro mě trochu novinka. Zároveň jsem asi trochu nervózní, abych něco nepokazala nebo neudělala nějakou blbou chybu, která by mi pak mohla stát nějaký hezký výsledek. První závod, po druhé v programu šampionátu, v programu mistrovství světa v cyklokrosu závod štafet, kterým zítra program mistrovství začíná, tak v jakém složení pojede český tým? No tak já musím s potěšením teda říct, že se nám podařilo postavit to nejsilnější, co máme k dispozici. A ten tým v podstatě vidíte celý tady, který bude doplněn ještě o Kristýnu Zemanovou, která bohužel dneska tuto tiskovou konferenci nestihla. Myslím si, že startovali jsme na předchozích dvou mistrovství světa v týmech, ale takhle silný tým jsme nikdy neměli, takže doufám, že se o nějaké přední špičky popereme. Mistrovství světa v cyklokrosu v Táboře startuje už za několik hodin a máme před kamerou velkou českou hvězdu Zdeňka Štybara, který se účastní svého dalšího mistrovství světa v cyklokrosu. Zdeňku, jak se cítíte před startem dalšího táborského šampionátu? Momentálně trošku nervózně, samozřejmě spousty věcí se děje kolem, není to jenom o tom závodu, ale moc se těším na český fanoušky, bude to skvělá příležitost a se s nima zase potkat po dlouhý době, řeknu, samozřejmě spousty lidí bylo na mistrovství republiky, ale myslím si, že ta atmosféra tady v neděli bude nezapomenutelná a na to se moc těším. A vlastně nejen v neděli, protože jste byl nominován i do štafety, která se jde už v pátek, tak co od tohoto závodu si slibujete? Přesně tak, zítra už vlastně začínáme, pojedeme štafetu, myslím si, že máme skvělý tým a všichni jsou namotivovaní, tak já doufám, že se nám povede za výborný výsledek. Nedokážu říct, ani nechci na ně tlačit, ani sám na sebe, o jaký výsledek pojedeme, ale necháme tam všechno. Jedete jako poslední, to znamená, budete prožit tím cílem, bude už ta první příležitost, aby se fanoušci s vámi rozloučili? Přesně tak a doufám, že se rozloučíme, jak říkám, co nejlepším výsledkem. Teď, když se podíváme na trať, bude o hodně jiná, asi se dá předpokládat, než byla na mistrovství republiky, bude bláto, tak jak vám tohle sedí? Já s tím asi nemám úplně problém. Ty tratě jsem si zažil všechny, jak na bahně, teďka hlavně ty poslední týdny, takže to bylo všechno na bahně. Nebude to žádné extrémní bahno, že bychom museli běhat půl tratě. Stejně to bude jako celkem rychlá trať, za chvilku si to jdeme projet. Takže jsem sám zvědavý, jak ta trať se změnila, jaký tam jsou vyježděn liney a jak se to bude jezdit, jak bude rychlá, jaký zvolíme galusky a tak dále. Takže si to projedeme a uvidíme, jaká ta trať je. Přijedu vás sem podporovat fanoušci v podstatě z celého světa, nejenom ti čeští.
Tak co jim v tu neděli předvedete? Na co se mohou těšit? Toto, já doufám, že nejedou jenom kvůli mně. Bude to cyklistický svátek tady v České republice a není to o mně, je to o všech ostatních. Jo. Jsou tady jiné kategorie, junioři, juniorky, 23-káři, holky, takže to není jenom o mně. Samozřejmě já tomu dám všechno, ale já doufám hlavně, že jako českým reprezentantům, že se povede dobrý výsledek a že jim to třeba odstartuje kariéru jako mě tady. Pro vás osobně to bude v té emoční rovině zase posunuto dál, protože váš 8letý syn už vlastně poprvé si může užít závod mistrovství světa v cyklokrosu vás a i z toho něco mít, tak jak tohle budete prožívat? To úplně nevím, protože náš syn má trošku problémy přijet na závody, nechce na ně jezdit, protože je to moc lidí a trošku s tím bojuje, takže možná přijedeme třeba jenom na chvilku a zase odjedou, to se uvidí, v jaký náladě, řekněme, přijede. Já vám děkuji, ať se vám oba závody podaří. Děkuji moc, děkuji.